čím dál tím nechtěnatější. Teď ti dokonce píše z Frankfurtu. Ha, taxíkař a zasnoubený. My také nevíme nic určitého. My víme zcela určitě, že 8. února vyloupil spořitel. A myslíš, že bychom ji to měli říct? No rozhodně. Má se to dozvědět Bůh ví od koho, ale to musíš udělat ty. A stejně to pro ní bude rána. Ona se s tím už vyrovná. Zažila si toho se svým Pavlíkem tolik. V každém případě, jak zavedu řeč na Pavla, ty nic nevíš. Vždyť ty také ne. No a to ta zpráva v novinách. A že ho poznali. Stejně toho nerozumím. Hmm. Jak už je potom všem jezdit ve Frankfurtu taxíkem? No. Chutná ti ten koláč? Hlavně je málo sladký. Zapomenout na cukr. A jak dlouho jí trvá to kafe? Přitom by si mohla docela krásně žít v nějakém domově. Teď víš, jak na tomhle bytě bych. No. A s námi dvěma je to stejné. Jak to s námi dvěma? Jestli narážíš na mě, tak... Ne, ale ty už si se zase urazila. A měla být proč? Jenom mi to prosím tě, řekli jsi Pavlíka trochu šetrně. Vychovala ho, když provádí takové kousky. Moderní výchova. A televize. Obojí by měli zakázat, především dětem. Stejně ale nepochopím, když jako právník vede žádný život. Ale Frido, ty už to zase pleteš. Právník je jeho bratr a bydlí v Hamburgu. Ale teď píše z Frankfurtu. Pavel píše z Frankfurtu. Aha, ten taxikář. Ale není taxikář. Zdechnul se. Kdo? Ten právník? Ne, ten taxikář. Ale teď říká, že není taxikář. Teda Frido, s tebou to jde rapidně z kopce. A s ní taky. Trvá jí věčnost, než paří kafe. Promiňte. Věčnost už jsem tady. Protože to překapáváš, milá Doro, my tady jsem dělala espresso. Aha, promiň, děkuji. Tvůj dárek, zapomněla jsem, to víš stárno. Slyšíš, Dora to aspoň přiznává. A tu koláče si zapomněla dát cukru. Já jsem myslela na tvou cukrovku. A jestli chceš, já přinesu trochu... Ne, děkuji. Med mohu zaručeně čerstvý a přímo od včelaře. Tenhle ten je od včelaře. Přinesl mi ho plukovník von Schlepp. Kdo je to plukovník von Schlepp? Znali ho. No znali jste jeho ženu? První z nás si začal lakovat květy. Vy se nepamatujete na ten skandál? Ne, on tě navštěvuje? Ano, tu a tam se zastaví, navštěvuje. A nosí ti med? No taky. Co ještě? No máme společné zájmy, u Chopina, hudbu, no. Děkuji, to stačí, alespoň mě určitě. Mně taky. Ale prosím vás, jeho bylo jenom líto. No. Líto, tak to vždycky začíná, víš? Ale tohle, ne, tohle přece, já už přece nemohu. Frido, pomoc mi. Ne, já si také myslím, že bys tuhle návrh měla okamžitě přerušit. Muž, který si lakuje, ne ty. Frido, ty budeš ticha. A ty, miláčku, ty nám musíš všechno hezky vypovědět. Ale můžu ti říct, že jsi na úplně falešné stopě. Tak proč si ho pro námi schovávala? No, protože se bál, aby kdyby se to dozvěděl jeho syn, takže by potom nemohl vůbec přijít a pak už by nemohl vůbec nikde. Cože by nemohl nikde? Myslím, že musím jít. Jdeš taky? Jdeš mi. Ale prosím tě, já už jsem vám to chtěla říct dávno. No tak to konečně řekni. No tak si sedněte a vám to řeknu. Jenom když slíbíš. Slíbím. A nic nezatajím. Nic nezatajím. Tak prosím, poslouchám. Potkala jsem mu náhodou po 3 letech. Seděl v parku na lavičce, a viděla jsem, že čte noviny a že tam pláče za těma novinama, tak jsem si k němu přisedla a on mi všechno vyprávěl. Právě ho taky propustili z nemocnice. Byl po operaci. Po jaké operaci? No a dál, proto plaká? Ale proto ne, protože mu rodina zabavila pistoli. On s ním střílel. Cože mu zabavila? Pistoli. On s ním střílel na zahradě do terče. On byl totiž nejlepším střelcem. No a dál, jak to bylo dál? No, tak jsem ho pozvala, no a on někdy přichází a střílíme. Střílíte? Střílíte? Ano. A s čím? No mou pistoli. Pistoli? No, pistoli? Ano. Tady v pokoji? Ano, tady. A kde jsi ji vzala? Pane bože, Doro, že už je to s tebou takové,
A víš, od mi to pochází, tyhle tvoje fantastické pistole? Ty se prostě nemůžeš rozloučit se svým mužem a z jeho povolání. Myslíš, protože byl policejním komisářem? Tak, ale tu pistoli jsem našla náhodou mezi jeho věcmi. Dobře, jestli je to pravda, tak mě ji okamžitě dáš. Ale Eli, to je příliš nebezpečné, když ty mě už ani zacházet, mě to trvalo několik dní, než jsem na to přistala. Jinak tomu neuvěříme, ukaž jí se. Ale střílejte s ní tak. Já jsem z toho tak zbavlená. To ty si pořád. Tak se podívej, teraz. To je pomáče. Tak, aha. Co to je? Na ten domek podívala a patří jednomu lesnímu Radovi Millerovi.
Doro. Ten musí být nejméně tak sklerotický jako ty. Hlavecký domek za 100 000 marek. Ale vím tě. Je to zatím jenom takový nápad. Právě, každý má nějaké nápady. Zrovna ty spou poslední vůl. Posledních 5 let jí měníš každý měsíc. Tak aby si věděla. Svou poslední vůli jsem neměnila už 8 měsíců. A ty v ní na příště nebudeš. Teď si posluš, odkázala si mi stejně na televizor s poškrábanou obrazovkou. Nejenom televizor, tak i ledničku a ta je jako nová. Víš, když je jako nová, tak si ji naskáp na maximum. Tak si do ní vlez. Tak Frýda, jak to se mnou mluvíš? Já jsem se trefila do dvojky a úplně vzadu. Náhoda. Rozmilování boží, tetavci si ho. Kdo to může být? Policie. Ale někdy přijdou a ptají se na babička. Tak, a na co se ptají? To jestli víš a jak se bude. Já jsem docela dám. Abys neotvírala ještě. No to by dělá s tím okne. Ale musím to otevřít, dítě tady plno pravou. Já se podívám na tom špehýrko. Můj bože, policie, já nevím, kde mi hlava stojí. To ty nevíš nikdy. Měli jsme jít alespoň nějak naznačit to s tím. Ale prosím tě, když jde o jejího Pavlíka, nemají náznaky vůbec žádný smysl. Stejně tomu neuvěřím, že jí doklad není klub za mřížema. To je to? Nějaký mladík. A jak vypadá? No docela dobře. Tak myslíš, abychom otevřeli? No možná, že to Pavlu přítel. Kopli? No Pavlovi přátelé nejsou žádný kopisové. A to okno nechceš to. Jistě, jistě. Tak to slyšíš. Jede napravitelná. Je to blázne zbytečního. Neříkala jsem to! Pavlův přítel, pojďte dát! Poklona, já jsem Ben, přátelé mi říkají Bertík. To jsou mé přítelkyně, paní Radová, Hilmarová a paní Hunerová. Těší mě. Prosím, posaďte se. Díky. Tak, vy jste ten právník. Ale ne, právník je jeho bratr. A ty Hamurku se ti to říkal. A já myslím, že právník je Pavlův bratr. Ano, ale tohle není bratr. Zrovna jsme pili kávu, už mám taky nalít. O, děkuju. Naše přítelkyně si už občas pleteli. O, víte, lidé si nás často pletou. Pavlík, a vy jste nejspíš kolegové, že? Jo, přesně tak. Máme auták na stejném parkovišti a koukáme vždycky jezdit spolu. Tak, koláč tady. Děkuju. Ale víte, co mě nejvíc zajímá? Pavel píše, že se zasnoubě. Znáte to, děvče? Tohle staří lidé jsou velmi zvědaví. Ale čo? Jo, vymyslíte kůzlet. No, ta je obrovská. Kůzlet? A proč není dítě docela roztomilé? Teda, kůzlet si ho drží pěkně na úzdě. To mu svědčí. Kůzlet, to je úplně opačná houka než Pavel. Ale takovou ženu jsem si pro něj vždycky přála. Teda můžu vám říct, pro ně platí už jen jedno. Práce a nic než práce. A nevěsta taky. No jo, dělá ošetřovatelku ve Starobinci. Takové těžké povolání. Co mě se týče, já bych ho dělat nemohl. To vám tedy věřím na slovo. Ale to si dohromady pěkně vydělají, víte? No, taky musí, co jenom dneska stojí byt ve Frankfurtu a oni potřebují pořádně veliký, teda za prvé kůzle celá dělá po dětech a za druhý vyprejmáte být jako s nima, teda jako, aby rodina byla pohromadě. To řekl Pavlík? No jo. No to zní jak pohádka. Patrně taky asi je. Ale staří lidé jsou přece na obtíž. Vy ne, a kůzle, to je celá anděl. Ale dítě, ani nejsem jeho matka. Víte, co vždycky říkal Pavel? Teta Dora, to je víc než matka. A já jí způsobil tolik starostí, tolik zárnutku a vždycky ve mě věřila a vždycky mi odpustila. No, ne, jinak mluví, když je to pravda. No nic, já se musím pohnout. To víte, služba je služba. Jo, to vy jste tady služebně. Jo, mám tu zákazníka. Ale to nás mrzí, víte, děvčata. Abych nezapomněl, mám říct Pavlovi pár věcí, tady jsem si to poznamenal, tady cestovní budík, rukavice, holicí stroje. Ano, to mám, to vám hned přinesu. Moment, ještě něco, ani už to nemůžu přečíst. Balíček? Ano, ten by zvlášť kladl na srdce, ten mám tady, ostatní věci mám. Ano, a co pak něm je? Ale Eli, do toho nám všichni nic není. Vy jste tady vozem? Ale já tu žádný nevidím. Nechal jsem ho umýt do punkty. Aha, poslyšte, jezdíte s Pavlem společně, jak už taky on nepřijel? Zákazník na
nasedla a hned jel. Pavel tam zrovna nebyl. Jo, nebyl. A jak to, že vás požádal o balíček? To mi řekl už dřív. Ještě něco? Ještě něco. Stává se často, že se zákazník nechá odvést 100 km sem a zase hned zpátky? No, třeba to chce jenom něco odevzdat. A vy chcete něco odvést? Prosím. Můj bože, Eli, mně se to zdá nepustné, jak toho mladíka myslí. Se myslí a nechce toho. Tak tady jsou ty jeho věci. Aha, děkuju. A ten balíček? Ten mám tady, ten mám hned. Ne, prosím. Balíček nedostanu. A proč? Teď je to jeho vlastně Pavlu. No dejte právě. Mi prosím ten balíček, já už musím. Ale já vám nerozumím. Stačí, když ti řeknu, že mám důvodné podezření. Proboha, ty myslíš, že? Tak řekněte něco určitého teda. Už jsme ti to chtěli prdeřit, ale jak si jsme... Nedostali jsme se k tomu, protože jsme stříhali. Ale prý to už ticha. Ta jednetka celá popletená. Tak dostanu konečně ten zatácený balík, nebo ne? Ne. Na, a přečti si to. Jestli mu ještě potom budeš ten balíček dát, dávám o tom rozhodnutí. To bylo 11. února ve Frankfurtských novinách. Poslyšte, jestli to tu budete prohledat, tak začnu křičet, jak nejvíc umím. Já taky. No, tak co tomu říkáš? Nebo jsi něco věděl? No, že Pavel občas tropí hlouposti, no. Tomu říkáš hlouposti, přepadení banky? To nebyla banka, to byla okresní spořitelka. A tobě to nestačí. A taky žádné připadení, ten vrátej přišel až potom. Tak a do toho Pavlíček svázal a dal mu roubu. No co člověk neudělá, když se poleká. O, chudák Pavlíček. Ale vy jste proti němu vždycky zavřete. Já ne. Ale taky nepřeje tomu jeho hořce vydobité peníze, pro které chudák musel tak dlouho trpět. Často si říkám, jak může být někdo tak necitelný jako vy. Vidíš to? Ublížili jsme jí. Ty mu chceš opravdu ten balíček dát. No, nebyla jsem si jistá, jestli je to dobře, ale proč ne? Pracuje, má roztomilou ženu, proč by neměl dostat příležitost, aby mohl začít nový život. A k tomu všemu přece potřebuje peníze, zvláště dnes, když je všecko dražší a dražší. Ty věříš tomuhle pánovi všechno, co ti o Pavlovi napovídal? A proč ne, dítě to jeho přítel, vidíte? A víš to tak jistě? A co když je to konflikt? No, ale prosím vás, nechte teď narážet. Kdyby byl konflikt, tak by nevěděl o tom balíčku. Tak bych mu ho taky nedávala. Kdo ti zaručí, že ho taky nepronevěří? Prosím tě, Eli, nech už konečně toho, podívej se. Teď už je mu z toho chudákovi špatně. Ale není mu špatně. Byl odhalen jako lupič. No tak to už je teda dost, to už je nad tím drhání. Kdyby tenhle pán nebyl bez uhony, tak už by dávno vytasil zbraň. Prosím tě. Nemám pravdu? Milostivá paní, kdybych byl lupič a chtěl bych tady zkasírovat 115 tisíc, jistě bych už dávno vytáhl pistoli. Jenom kdybyste nějakou měl, ale vy máte víno! Budeš už těch rád. Ano, teda mně už je to tak trapné, že vůbec nevím, oč tam jde. Ale Doro, Miláčku, jde o to, že tvůj synovec 8. února vyloupil spořitelnu. A tenhle ten pán si chce odnést ukradené peníze. Je to pravda? Ano, milostivá paní. Ale však otázka, zda je taky Pavlovi odebytá. Prosím vás, řekněte, že to udělá. To bohužel nemohu. A proč? O, milostivá paní, nechci už dál pokračovat v této komedii, tak už toho není potřeba. Prosím. Policie! Pane policie, nikomu se prosím, pane, můj manžel byl taky vrchní komisař. My víme, milostivá, my víme všechno. No, jenom jsme si nebyli jistí, kam váš synovec ukradené peníze ukryl. A fotografie i razítka jsou pravé. O, dejte mi prosím nyní ten balíček. Jenom není jasné, proč jste stále tak dlouho předstíral, že jste Pavlův přítel. No, obávali jsme se, že budete zase svého synovce krýt. Nicméně to nebylo od vás hezké. Pak už nemluv, prosím tě, a dej mu ten balíček. Jemu? No jistě, jak jinak? Proč? Vždyť je to Pavlu. No? No, pravda. No? To nemůžu. Tak když není Pavlu, tak koho je? Co vy tomu na to říkáte? Já si myslím, že ten balíček patří okresní spořitelně, kterou váš synovec vykradl. A koho okradla okresní spořitelna? Mě! To jsou největší lupiči, který se
nejhorší je, že jsou s policií jedna ruka. Jak byste se stydět, Františku? Hamba. Je mi líto, dámy. V tom případě jsem nucen provést domovní prohlídku. Tak to teda nemůžete. Na to byste museli mít písemný rozkaz. V 10 minutách je tady. Máte přeci telefon. A já mezi tím mohu začít. No tak to teda. Než abych vás nechala čmuchat mít věce. No vydá, a toto nešlo hned. Ale musím vám říct, že s takovýhlemi metodami můj muž by nikdy nepracoval. Prosím. Dneska je člověk před kdejakým policistou úplně bezbraný. A že vám služebníček dáme. Tak první nápor už jsme odrazili. A peníze jsou tam. Kde mají? Co je tohle? Kdo to může být? Kdo možná se vrací? Myslíš ten komisář? Nebo ten komplic? Ale to je nenatelný. No pravdě. A nebo Pavel? No to by byl úplný konec. Já to tak vydávám, ale on nevím. Já se podívám radši špeně. Ale taky mu neotvírej. Já jsem tak vydala. Jestli je to, jestli má se pokud nevím. Vydala stále. Nevím, jestli má mít radost nebo ne. Děma ho? Je. A má se mnou nevnímá. No to je přeci dobré znamení, když mladý muž přivede ukázat nevěstu pamince nebo tetě. Frido, ty zavři tu pusu a Pepíško, co pak neslyšíš, vole? Jak jste se dostali dovnitř? Kouzelný klíček. A zase jeden jeho hloupých zvyků. To je, když nikdo neotvírá. A zvonil jsem třikrát. A nejhorší, že má vždycky pravdu. Tady jsem ti něco přivez. Čau. To je kuzla. Čau, kuzle. A je to takový moje... Kuzlátko, ty medy. To jsou mé přítelkyně. Paní Radová, Gilvajnová a paní Humerová. Čau. A ty paničku, ty už je znáš od dřív ještě. On chce říct, že to bude dřív než my, ale že mi to taky nezůstane. Ale o tom teď se bude půlbeře. Pojď sem, chlapče, pojď se mi ukázat, otočte. Já mám dojem, že ta zvědost, co mi teď je. Ale chceme balíček a vypadne. Aha, víš přece, o co jde. A co pak, lovče? Jak jsem tu byl posledně, v polovině února. Jak ten čas letí? A nechal jsem ti tady takovej balíček. Balíček a co v něm bylo? Dopisy, co jsme si psali, Pavel a já. To už to trvá mezi váma tak dlouho, je. Ale stejti, potřebujeme ten balíček, co jsem tu nechal. No nechal jsi si tady holicí stroje, ruka... A balíček, modrý balíček s žlutou šňůrkou. Ano. Dobro, prosím tě, to je tvoje záležitost. Tak až si to vyřídíš, tak zase čárneš. Kdyby nás ti tak zvědavá na toho tvého bruchu. A já si že potuž. Poslouchej, co znamená tohle divadýlko? To pak já vím. Ale já vím, že je to zakopaný pes. Já to tak černě nevidím. I ty druhý ty fukle o tom vědí. To je samý. Tetínko sem, tetínko tam, ha. Ale kůzle ty neznáš. No musí nám nejdřív dát si kázání. A pak nám ten balíček dá. No jestli ne, jej, škoda. Ježiši kůzle, to nemůžu, jiné. Chceš na zbytek leto zpátky do slámy? Nech si to. Taky musíš. A nebo jí dáš čuknout těhle. No to taky ne. Jestli chceš třeba lbít, ale jenom ne. Tetínka je tak báječná. A ty zůstaneš na věky zelenáč. Nahraj. Co? Jeho, já to s ní vyřídím. Ale nejdřív to zkusíme jinak, rozumíš? Rukavice. A já o toho nebudu. Ale nemluvně. To je ale překvapení. No pro nás taky. Takové bylé. Pro nás ne. Tak už se konečně vrátím. Co je s balíčkem? No. Nebo ses do něj koukal? Zlobíš te? Nezlobím. Ale jestli mi ho rychle přinesl. Ale Pavlíčku, počkej. Doufám, že ho ještě má. No víš, Pavlíčku. Tak máš ho nebo ne? No prosím tě, jestli budeš se mnou mluvit takovým letonem, tak ti neřeknu ani slovo. Omluv se. Promiň, tetínko. Tak je to správně. Bože, kůzle, to je správně taková žena, kterou jsem si pro tebe vždycky přála. No ale teďko, když švába, co kdyby se mne si tykali? Okej, okay. Ty teda víš, co v tom balíčku je? Ano, nejmín 100 000 marek. A už si přemýšlela, odkud se vzali? Z okresní spořitelny, kterou Pavlíček navštívil 8. února. A ty jsi byla taky při tom? Se to vezme. Držela se kapku strany. Hele, ta tvá tetínka, ale vůbec není zabedněná. Hele, kde
tady byl taky nějaký policejní komisář. To jsme teda v hajzu. Ten neví, na jsem se. Co to chtěl? No pochopitelně balíček. No doufám, že jsi nedala. Ale děti, něco takového bych přece neudělala. Zvláště teď, když ty úspory tolik potřebujete. Vidíš, jaká je tetinka? Jasně, jsi báječná, ale teď už nám nejde zbavit. Jenom svou povinnost, já podporuji. Tetičko, potřebujeme ten balíček, jinak tvýho babička líznou a vyfasuje. Není 10 jarů. Cože vyfasuje? No. Musíš mluvit, aby tě rozuměla. A jestli nás chytnou, tak dostane 10 let kriminálu. Ale je, to by vám pokazili všechny plány do budoucna. No právě, proto nám teď musíš dát ten balíček. A kde chcete vlastně začít svůj společný? V Jižní Americe. To je správný, tam je zdravé klíma. A doufám, že napíšete své staré tetě, víte? Jasně, jak často budeš štít, ale teď už dávám ten balíček! Prosím tě. Prosím tě. Prosím, prosím. Je, takhle prosím vám vždycky balíček, když byl takhle malička, ty děti moje. Vidíš to sám, baby, tohle nemá výšku. Musím jí dát jeho. Tak jedno už byste si měli omal vyknout. Ten strašně moderní žargon. Musím jí dát jeho. No, kdo to má poslouchat? Na těch nebožky rukavic. Ale kolik policajtů, kdyby zas přišli, abyste měla opletačku. Ty ale myslíš, že na... Tak se tím teď a držte. A proč se tak slavně loučíš? Já jsem si mohl... Tak to nemůžeš. Policejní komisař ti zabavil holicí stroj. Cože? Katáček na zuby taky. Ne, ty ne. No tak. Vyčistím si teda zuby, jo. Tak to se stal úplný zázrak. U mě si teda nikdy nečistil zuby dobrovolně. No ale to bych tě měla odměnit. A dá ti ten balíček dne. No to je sen za nápad. Kde je? Tady. Ale budeš si ty zuby čistit? Budu se pocát, není ani jdu. Dobře. Nový život. Děkujte, Niko. Kopni, tamhle, dva pohledové v civilu. Jo, ty znám. Tak hodem děti, ať propůjdu. A já jsem jasný, to je dobrá dětíka. Konečné se s tě životem. Samozřejmě, že tam žádní policisti nejsou. Zase mě podvedli, jenom aby si ty zuby nemusel čistit. Ale to napravím. Haló? Haló? Je tam plukovník von Schnetten? Zastavit jeho. Ale jenom, aby si nemusel vyčistit zuby, jak mě podvedl. A jeho nevěsta, no tam mě chtěla dokonce snad zabít. Cože jsem měla? No jistě, dala jsem jim ten jeden balíček. A ten druhý to dostal nějaký komisař nebo komplic, já nevím, nemohla jsem se ho zbavit. Ještě že jsme měli ty balíčky připravený dva, ale myslím si, že co nevidět se vrátí. Ale dokud je můj ochránce u telefonu, tak se absolutně nemůže nic stát. Ano, moment, vidíte, už to jsou tady. Momentíček, vlastnost. Ano, hned právě jsme otevřeli vaši
Těšíme se na vás určitě, jen přijďte za čtvrt. Ano, určitě vás čekáme. Nashledanou. Přijde a pozdravuje vás. No a co ještě říkal? No, něco mi se tak strašně nespůsobně směje do telefonu. Lehká kavalerie, já to vždycky říkám, tyhle lehčí, ty jsou lehčí. Elisne, už konečně teď naráže. Mimo toho teď máme úplně jiné starostko. Sedí tam naproti v kavárně. Kdo, kde? No, jen se pojďte podívat. Lukáš, kde? Pavel a Kůzle. Ukaž, já se podívám sama. Ukaž. Tak. Určitě přišli už na ten balíček. A co nevidět se vrátí. Tak. A teď uvažují na to všechny zabordovat. Ale mě ne. Mě rozhodně ne. Já jsem tě varoval, ale tady tvá stařická paličatost, máme se kvůli tobě nechat zastřelit. Mně to rozhodně ani nenapadne. Tebe snad ano. Hrad bude, ale to ne. Děvčata, když tady zůstanete, tak se nemůže nic stát. To jsme 3-2. Jo? A to když se vrátí ještě tamten? No to přibyde ještě plukovník, tak už jsme v přesile. No právě proto. Zločinec, který je zahnán do pustých, je schopen všeho. Ostatně, ty jsi to prvně tak krásně vyřídila sama. No ale to jsem měla ještě ty balíčky falešní. No, tak jim dejte ten pravý. No tak teďkon už si to teda pokazil, teď už nemohu. Už z pedagogických důvodů nemohu. Když jednou dítěti řeknete ne, musíte na tom trvat. To chceš tímhle? Ale musím to vyčistit, připravit, kdyby náhodou došlo přes čelce. Jo, tak my jdeme, jo? My zase jdeme kavárně. Někam schovat ten balíček. Ale někam, aby ho nikdo nenašel. Kam, kam? Tady. To bude nejlepší. To nikdo nepozná. Kam? Takhle. Tady. A teď mi nezbývá nic jiného, než čekat. Jak říká Hamlet, být připraven, to vše. Bert, tak nějak. Úhrn tedy má nepřátelské síly 3 muže. Ano, 2.
máte už nějaké informace? No, Pavel nosí vádíku, co má ten druhý, to nevím. Ale jenom mám strach, aby nepřišli všichni najednou. To by značně snížilo naše vyhlídky na úspěch. Musíme získat převahu dřív, než nám dojdou posily. Já nevím, dva státní chlapci. Nevidím žádnou alternativní taktiku. No, musíme to nějak dokázat, musíme je nějak... nějaké přelstit, nějaké prostě dát dohromady. To je velmi obtížné, velmi obtížné. No, a musíme zničit jejich bojeschopnost. No jo, já nevím, oni jsou mrzlí jako ještěrky, já nevím, jak to dokázat, ale musíme je přelstit, musíme to dokázat. Ano. A musíme dát dohromady, svázat je za ruce a za nohy, to by bylo nejlepší. Ano. Já ještě povím, manželovi mám řetisky na ruce, neměla bych je přinést? No, bez, to se nám otvírá celá řada obranných možností. Náboj, prosím. Plukovníku, z vás do mě proudí taková síla. Ale prosím vás, nebuďte na něj příliš drsný. Chlapec je sice silné postavy, ale má velmi křehké kosti. Ale bude-li možno vyhnout se krve pro lidí? Dostanete ode mě vyznamenání. Pro mě nejvyšší vyznamenání je vaše náklonnost, madame. A já za těch přinesu něco, s čím bychom je svázali. Řetisky. Já jsem zase zapomněla. Je to se mnou čím dál tím horší. To je fenomenální žena. Možná to stihne, než se vrátím. Tak dobře, ale systematicky. Ty nábytek a já s tím. No, dosti určitě neslova. No, rozhodně nemazanější než ty. Doběhla tě zrovna tak jako mě. No to doufám. Co doufáš? Jo, ty myslíš, že si jedu na půl, jo? Kuzle, to mě štve. Ty se mě pořád děláš blbečka. Já ho s tebe nedělám. A děláš. Ty myslíš, že se nekoukám. I to, co je mezi tebou a Bernem. Jaký to s ním je, no? Puška, jinak nic. Hele. Já byl 4 měsíce u ledu, to byl šmrk. No jo. A zmrknem teď nemáš šit. Jasně, a dělej. Chápeš to? Proč nepřišel? No třeba to už byl. Měli jsme strach ve 4 na 6 nástupišti. No a 10 minut přes čtvrtou byla o to ty návštěva. Nějaký komisař. Sakra. Komisař je zrovna jeho oblíbený převlek. Možná už je... dávno zdechovanej, i s našima prachama, a my, kůzla, já to nemůžu ani myslet. Taky nemusíš, hledej dál. No ale co když už ho má? Neřekla bych, nejspíš má taky takový s papírama. Jestli ne, tak si udělám pomátku. Podívej. Jo, to je postrejdový. Byl kriminálky. Já jsem tím taky chtěl. Promiňte, že jsem se vetřel. Myslel jsem, že jsem jediný host. Což je fakt vetřel, ty jsme my. Kůzla a já. Dobrý večer. Dobrý. Koukni, který je tak starý, že už se ani nebojím. Kolik je ti, dědečku? Z toho nebojš tě mi. Aha, tak se zlobí. Nehraj se a hledaj. Podívej, co pro teba mám, když nebudeš hodnej. Nehraj si. Já protestuji. No tak, dědečku, jeský domů. Nic takovýho, aby zborcoval šermaky. Tady můžete si číst dáci 20. To je mýfu. Hlavně nechodit okno a k telefonu. No tak. Ale já protestuji. Poslouchej, dědo. Dědo, vidíš, že se mu to nelíbí. Děkuji vám. Kde je vlastně teta? Něco si obstará. A když se vrátí? Až najde to, co hledá. Je, to je legrace. Víš, že my taky něco hledáme. Balíček, modlí, převázaný žuk. Pro vás. Přesně! Kde je? Viděl jsi ho? Byl dole sekretář. Tam se bylo? Včera. No tak tady ještě musí být. Řekla ti, co v něm je? 100 000 marek, patří jejímu synovi. No, to jsem já. V případě, že začne nový život.
Můžu si říct trochu kávy? A jasně. U nás už je všechno, dědečku. Děkuji. Začne nový život. Ale že si tak někdy říkám, že by to nebylo marný. Prosím tě, z toho očí bude to ani nemrkneš. Co chceš dělat potom? Maká. To je musíme jen makanda. Ještě je tady biznis. Tak na to nemáš myslivnu, chlapečku. Na čerstvým vzduchu mám. A víc nepotřebuju. Takhle někde pronajímat. Plachetnice, šlapací čluny a tak. Tak na tohle mě nenachytáš. Nikdo se tě neprosí. Takových sazí jako ty byla na světě fůra. No ty se chceme za Arpadou. Ještě ne. Jenom tak přemýšlím. Já už teď můžu všude. Co? Přemýšlet. Teď já mám nápad. Vezmeme to hákem. No a jak? Až přijde teta, nasadíš mu jehlu a uvidíš, jak nám krásně zaspívá. OK. Jdem na to. Ale tady je něco chytí. Takovýho zrovna něco potřebuju. A něco bych zkonzumoval. Já taky. Že bys mnou dělal nevysvědleníčce. To není špatný nápad. Ale co s tímhle? No jo, co s tím provedem, dědo? Máš pro vás. Máš kapesti. Dělej. Ale já protestuju. Si klidně protestuj. Dělej. Duho. Pořádně uvání. Možná, že má studený krokety v lednici. Ty nebyli špatný. Jestli nemusí nám ho udělat, to je senzace. Znáte tohle? Ale poznáte to. A nebo to mají už tamti. Prosím? A jestli ty dva, co jsou teďka v kuchyni, tady nenašli takový balíček. Ne. Tak to musí být ještě tady. Víte vy o tom něco? Já vám nerozumím. Tak jste si něco? No, jestli jste tady neviděl takový modrý balíček. Ovšem, že ne. Ovšem, že ne, znamená ovšem, že jo. Staříku, můj čas je drahocený. Počítám do tří, ale tři už neuslyšíš, no tak jedna. Kuze. Bertíku. Pavel je tu taky. Kuchyni. Máte merdle. Ne, ještě ne, a ty? Však vidíš. Nebo tam ten policejní komisař. Hele, takhle se nikam nedostaneme. My byli papíry. V našem taky. Ale ty jsi to byl před náma, ty jsi nás chtěl sejmout. Tebe ne, Kuzle, tebe ne. Ještě je tu Pavel. Hele, na rovinku, Kuzlátko, pro něj se mi zdá 40 hadů trošku moc a pro mě, abych tak řekl, zase málo. No nechci ty nábožný debaty, Bertíku, tobě se zdá, že je tu Pavla přes noc. Tobě ne. No včera jsi vytvořil jinak. A dneska už ho nepotřebuji. Ale já ho mám ráda. Je mi známo, Kuzle, ale nejsi přece padlá na hlavu. A to může být někdy bohubo. A my přece chceme pokračovat, ne? Já s tebou, nebo ty se mnou. Ale třeba spolu navzájem. Nech si to, jak to uděláme? No, pojede s náma nákladňákem do Říma. Ty myslíš jako s Pitem? Jasně, po ruka, pak tam hodím zpátky. No ty si myslíš, že po tomhle se byl tenkrát přitom? To už je dávno, věříš, že to byla nehoda. Ale já zůstanu vevnitř, tentokrát. Já jsem ho vážně měla ráda. Nazdar, Pavle. Už víš. Jo, pocuchací postavu. Myslí mě. No to víckrát. Ne, třikrát. No, to jde. Ale že si z nás ta tvoje teta utahuje, vej? To je ostuda. Za to dělá senzační krokety. A vůbec je bez vás. A za ty falešný balíčky bude k jasu. Ten nápad balíčky byl můj. Cože? To vy jste. Na všeho dědy se stal balíč jivo. Počkej, třeba víte, tady. Kde? Ještě jste nehledali všude. Ale tak co, můžu mu polechat žebírka? Teď jsem na řadě já. Po zejtří mám narozeniny, kámo. Tak jo, ale už ho nemít se u. Počkej, na jich jsme se ještě nezeptali. Co takhle ložnice? Správně, tam jste ještě nehledali. No vidíš, proč nedělá fleky na koberci? Jen do ložnice. Člověče, ty máš ale nervy. Cházeň, teda děkuji, to je cházeň, ale to vy už neznáte. Tak, všechny tři?
dostal ve všech věcích. A co říkáte, pavoně snoubence? Ztrácím u ní ten šarm, jaký měli dívky za našich časů. No, to víte, oni jsou takový sebevědomí. No, řekl bych, že jsou drzí. Ale to je taková moderní forma otevřenosti a upřímnosti, které mi prostě vůbec nerozumím. To nikdy nebývalo, aby takový mladík například... Co pak? Váš synovec mi říká dědo. Cože? No, to musím okamžitě napravit. Madam. Ale tak se musí aspoň omluvit. Pozdě, v této chvíli si nemůžeme dovolit vyhrocovat situaci. Ale z našich peněz nedostane ani Harry, ani zlámanou dreši, ať uvidí on i jeho přítel. Podívejte se, co na něj čeká. Budou by mě chtít ještě zabít. Ale to si myslím, že ve vaší společnosti se asi neopováží. Jak pak by ne? Se mnou se také opovážili. Kdo? Váš synovec a ten druhý. Napadli vás? Nedostali se k tomu. Pojďme. Jaký to máte krásné obrázek. To je Pavel na svém prvním kole. Váš synovec. Pojďme se, co jsem našla. Poslouchejte, my teď potřebujeme úplně něco jiného. Má na mysli. Ty držová dědo! No co takhle mluvíš, já si se takovýmhle naučil takovýmhle... Nejspíš lapáku to mám. Lapáku to znamená vězení. Chlapče, ty už nesmíš udělat nic, co by tě přivedlo do špatné společnosti. Tak poslouchejte ti, jestli ty prachy nelibajíš, tak budu možná zítra zrovna tam, kde nechceš. Tam budeš aspoň v samovazbě a budeš moct poslouchat žádný ošklivá slova. Co to je? No jen si to dobře zrovnit. Ty jsou lepší než ty nový. No, jen se podívej. Ty ne, tak nikdo nepřekouše. A víš pro koho jsou? Pro tebe a pro tvého přítele. A pro vaši nevěstu. Děvče, poute. Vy myslíte, že můžeme dojít tak daleko? No já nevím, dítkoní má za co děkovat. Například za to, že ho chce nechat na cestě do Říma přejet. Přejet? Nákladním autem. Tože řekla. Váš přítel to navrhnul a ona s tím souhlasila. Tam... Ale to by přece neudělala. Kudle, co se řekne, to taky udělá. Vidíš, a s takovými lidmi ty se obklopíš. Prosím tě, babičku, já bych jak je. Já si to dovedu představit, ale kdyby si musel stále myslet na to, co je ti z nejmilejší, že by tě nechalo přijet nákladním autem. Ne, tak to teda tisíckrát, ne. Žádný strachy, tetínko. Teď se mi teda otevřeli oči. Uznaje, pojď sem, ta stará už je tady. Hele, mladej, to se nám nelíbí, že si tady s tetínkou takhle povídáš. A mně se nelíbí. Když mi chce někdo nákladňákem se slepí střel. Zatešuje hlu. Co mi chce dostan? Vaše valeriánské kapky, madam. Teď to vydám. Pro nás to je prachy. Nemám pravdu? No tak. Co říkáš? OK, ale pak si to vyřídíme. Je, ty jsou výborní. To je hornovoselský rizin z pozůstalů. Tak to my si dáme taky. Ale s tím ale začneme. Teď ti to musíš dát ten balíček dát. Nebo? Jež, tak si tam můžete cíle, to dělá hrozný ránu. Máš rek, ať to vyřídí mužstvo. Hele, žádný caliky. Já jej tyho. Ale ne tady. Kde? V Ložnici. Nacpeme je potom do skříně, tam je budou hledat až nakonec. A my budeme mít za tím pár hodin náskok, no tak dělej. Já jsem nic dělal, dědečku. Ne, říkej mu, dědečku. No co si to myslíš? No ty myslíš, že mě zastraší? Vy jste se zbláznili, ne? Posaďte se. Posaďte se, uděláme si trochu kávu. I ta káva je teda studená. Co se zdá, to se, to byl bez pochyby jeden z vás. Ale musím vám říct, že mi ta návštěva úplně leze na nervy. Teda tohle. Tetínko. Ale ty noč taky. Pojďte s kávou se ti patří, pod příklopané nám. Tady je. Naše prachy. Naše rupení. Co říkáš, Kuzla? Naše výhrady. Já taky vyjde jenu. Naopak, to vnese zmatek do nepřátelského tábora a umožní nám bez krutního penzinu. Já z toho snad.
poslednu. Rozdělíme se hned. Počkej, pane, ty pět hadrů. Já mám 40. Já taky. Pavle, takhle se s penězi nezachází. Tak. Teď žádný dlouhý debaty. Kde máš páro? Zároveň. Máme dost? Jo, plná. Tak startujeme. Jo. Ale tyhle ty baby jsme měli zneškodnit, ne? Oddělá. Jasně. Kabel oddělá. Jo, tak. No co to děláte? Tatínko, už co by pak se mnou bylo? A s tebou, až bychom se jednou vrátili. Hele, teda na růži bychom měli dát rubinka za chlupě v koupelně. No. A já navrhuji, abyste všichni dali ruce nahoru. A rychle, rychle, rychle. Myslím na všecko. Odáte, prosím vás, tam je terč. Do 12. Račte se podívat. A vy laskavě položte tu svou pistoli na stůl. Ale to musím dát ruce dolů. Prosím vás o to. Ježiš! Rukovniku! To nebyl špatný útok, jo? Tak paráda. Nenadálý útok z boku. Jaký nápady? Mám pistoli a ty ne. No a co? Co to má být za muziku? Sledu! Zvedni plotve! Jak to bylo s tou pitou nehodou? A s mojí? Zastrčí! Kůzle! Ne, ty jsi říkal, že jeden z vás je přes moc. Ne, jestli ty, nebo on. Ty mě přece občas potřebuješ, ne? No právě! A to je jediná šance, jak se tě zbavit! A 115 táců se lepší dělí dvěma, než třeba... Ne, aby! Vyvátej merkle na stůl! Každý mu se hradu. Napřed pojedný. A je druhá půlka. Do kolena. A ty na rovinku, Berti. Ano. Myslíš, že se na vyučtování. To teď to povídám. Pojedný do každého kolena. No tak to teda. To není potřeba. Já mám ještě pouta. Prosím. A, tetínka, nemáš špatný nápady. Tak. Tady máš a přijde ty svůj výcení, pač má kýmo, chce do tak dělej makej. Se mi zdá, že jste se nás vlázni, ne? Dělej, dělej, nebo ti na tároší sedí na rosa. Dělej, dělej. Můžeš je vzít? Všechny, jo. No jasně, stejně to přijde na jednu hromádku. Dej bacha, Pavle, ta jsi mě chystal s nějakej podraz. Jak jsi to myslela? Teď už ti to můžu říct, když je ten Winston konečně na řetězu. Těsně se těším. Na co? No na plachetnici, na šlapatý člny a tak. Se mnou, jo. No já těme, že to dobře dopadne. Tak, ale teď už se musíme nechovat. Schovej tu bouchačku. No jo, tam ten plujič. Tak jdej mě. Ale ty mi dáš svůj. No jasně, ta moje menší. Pěkná. Tak a teď budeš hezky od nejklapeček a dáš své ručičky hezky nahoru, no tak děláš. Zásobník je u mě, malý trik. Tady máš? A přivaď si svůj zadní pašmák, jeho. No tak dělej. Na. Pohyb. No, tak to vidíš. Pohyb. Tada, kde jste ho doslova okramala? Měla bych se spít spoutaná, vy a ne on. To by stálo za to. Pohyb. Nešlo by to nějak zažít. Dělej, dělej. A potom ty vrátky. Sebe menší výpočet v mých chytek. Neno, nedozilné následky, no, to je 4 plus 1. Co to počítáš, Dědečku? Mě jenom kýha. Myslím, že i tato pistol je prázdná. Madam, můžeme se napít. A šelký chválky stojí 13. Já prostě. To nejde 4, pochvím 1 a on dal poslední. Ach. Vidíš, vidíš, kotě, teď trhlo i na tebe. Šmejde. Dělej tvojí pravouky, holej. To si odpykáš. Víte, co vám chybí? Takováhle teta! Chlapče, prosím tě, nevysmívej se jim. Já myslím, že už jsou potrestány dost. A ty, že už jsi takový lečel. Je, když mám u sebe tolik obeživá. Ale v životě peníze není všechno. Já už tak, musím jít. Ale prosím tě, stejně ještě nejseš takový, jaký rozhodl. Ale to stejně nikdy nezbudu. Já mám pro tebe ještě na cestu překvapení. Tak jo, ale mrští sebou.
Ahoj, dědo. A teď bychom ještě mohli říct, jak tohle odšroubu. Nemusí to s tímhle dát do kapsu. Jenom na stačí. Dovolte. A teďka jak to zase nasadím zpátky? No to samý. Pavle, Paseku. Co je? Ty jsi byl v letnici. No a co? Víc jsem ti říkala, že tam nesmíš chodit. A ty tam byly krokety. Právě proto to bylo překvapení pro tebe, až přijede. A ty byly dobrý, tak o co ne? Já vím, tam takový malý krádeže vedou, ale s tím teďkom skoncuji. Tak a zatrest mi dáš všechny peníze sem. Tetíko, ty už jsi zrád do tvojho hlavu. Můžeš nechat tuto, navíš se na ně. A když tak mu párkrát střelte do nohou, radši se budu po celý život svýho starat o základní tvá dítě, který se neumí vůbec chovat. Tak kde jsou ty peníze? Ani mě ne, ne. Slyšel jste, plukovníku, prosím vám. Tak ahoj, honem. Tak, hezky to tam je, šnurka zabalit to. Pořádně. Celá moderní výchova je k ničemu. To je vidět na tobě i na tvých přátelí, kam to spěje. Ale tím teďko náramně skoncují. Teď tě budu vychovávat tak, jak jsme byli vychovávány. My. Bravo, madam, bravo. A teď to taky napravím. Je to tady všecko? Ano. Ale tati. Budeš ticha? Tam se ti to uvěk, na hlavě konec konců, taky tvoje místo. Tak se posaď, bráko. Já teď, abych nepodlehla slabosti, odnesu ti peníze na ten domek lesnímu radovi Milerovi. A prosím vás, dohlédněte na ně. A já se stavím potom pro děvčata. Já se podívám, jestli tam ještě jsou. Ježiši, do domu vchází nějaký policista. Cože? To už je určitě pro mě. Musíme to sundat. Tady ty jsem klíče. Jsme v rejži. Ale ty tam žádný nebyl. Ježiši Maria. Tak si se. Uděláme to takhle. Hezky to tady je takhle. Dobře. Tak, aby vám nebylo vidět. Na nohy. Nemáš nějaký peníze nebo něco? Tak. Líp to nejde. Plukovníku, prosím vás, dohlejněte na to. A já skočím ze tam kterým, abych ho nenechala dlouho čekat. Ano, ano. To jsou mé přítelkyně. Chtěla jsem už dávno vás představit. Prosím. To je paní Radová, Kilmaňová a paní Bumerová. Posaďte se za tím. Předpadalo. Musíme jít. Jde po nás policie. A jak se to hezky poslouchá. Zatím si nalejte víno. Ještě přes chvíli byste řekli. Ty stará škatule! Chlupaví nám jdou po kůži. Když to bude takhle dál, tak vám to dopustím. Brzo, ne! Ty byste nerozbili telefon, tak jsem zavolala zámečníka. Tak musíte počkat až do rána. A vyděkne v půl hodině. A když si pomyslím, jak to dělají v těch detektivkách,